Před 17 lety Praha vítala prvního muže, který vzlétl do vesmíru. Po 17 rokoch 2. marca 1978 jsme očekávali vesmírnu štvoricu s prvým československým kozmonautom. Jsou druhý generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa a prezidenta Československé socialistické republiky. Kosmonaut výzkumník kapitán Remek. Hlásím s prvním úkolu, kterým je pověřil ústřední výbor komunistické strany Československa a vláda Československé socialistické republiky. Jsem připraven na příkaz ústředního výboru komunistické strany Československa a vlády Československé socialistické republiky plní další úkoly. Pane kapitáne, děkuji vám za hlášení za plnění úkolu. Blahopřeji vám i sovětským soudům, s kterými jsme spolupracovali. Před 21 rokmi odštartovala z územia Sovětského svazu prvá umělá družica. Overila platnost Keplerových zákonů starých v tom čase 300 ročia. I myšlienku Ciolkovského o raketových letoch do kozmu. Jurij Gagarin v roce 1961 v Praze na staroměstské radnici řekl: sestrojíme mnoho kosmických lodí a společně s vašimi kosmonauty poletíme na měsíc a na jiné hvězdy. To byla reálná předpověď budoucnosti. Drazí soudruzi, kosmonauti, vážené soudružky, vážení soudruzi. Praha a celé Československo prožívá dnes velký svátek, že se do vlasti vrací první československý kosmonaut a že můžeme uvítat tak vzácnou návštěvu vynikajících sovětských kosmonautů u nás. Dnes, vážení soudruzi, Praha vás uvítala vřele, s radostí, značením a vyjadřila tak city celého československého lidu. Vyjadřila radost nad návratem soudruha Remka a nad návštěvou sovětských soudruhů u nás. Hrdost nad tím, že i první československý občan se mohl spolu se svými sovětskými soudruhy dostat do vesmíru a obdiv k vaší statečnosti a k vašim velikým výsledkům. Uskutečnil se první kosmický let s mezinárodní posádkou. Je soudruh Alexej Gubarev s naším soudruhem Remkem. Jako dobře sehraná dvojice dokázali spolupracovat, spojit se už s veterány kozmu, soudruhem Romaninkem a Grečkem, dobře spolupracovat a hlavně potom úspěšně po splněný úloh vrátit se ve zdraví na naši zemi. V roku 1969 odštartovala družica Interkosmos 1 s československým fonometrom na meraní slnečného žiarenia. To byla historická chvíľa pre našu vedu a techniku. Po 9 letech startoval Vladimír Remek z Bajkonuru v první mezinárodní posádce Interkosmosu jako 44. kosmonaut. Členské krajiny Rady pre medzinárodnú spoluprácu pri výskume a využívaní kozmického priestoru začali v roku 1962 najväčší kozmický program všetkých čias. A v roku 1976 podpísali dohodu o spolupráci vo výskume a využívaní kozmického priestoru pre mierové účely. Dnes sú už na štart pripravení ďalší kozmonauti zo socialistických krajín. Programom Interkosmos vrcholí úsilie človeka 20. storočia. 300 novinářů z celého světa se v hotelu Intercontinental sešlo s kosmonauty na tiskové konferenci, kterou uspořádala Československá akademie věd, Československá komise pro výzkum a využití kosmického prostoru Interkosmos a Československý svaz novinářů. Letec kosmonaut, hrdina Sovětského svazu a Československa Alexej Gubarev. No mě jako komandíra
Jako velitele první mezinárodní posádky mě především zajímalo, jak bude pracovat v kosmu Vladimír Remek. Byl jsem ve vesmíru už podruhé a měl jsem představu o tom, jak to bude vypadat, s čím se setkám, jak bude působit stav bez tíže. Věděl jsem, že jsou tam těžké pracovní podmínky. Jakmile jsme se však dostali na oběžnou dráhu, moje obavy se rozplynuly. Přesvědčil jsem se, že Vladimír je skutečný přítel a pomocník a že celý program splníme úspěšně. Letec kosmonaut, hrdina Sovětského svazu a Československa Vladimír Remek. O přátelství lze hodně hovořit, ale já si myslím, že nejopravdovější je to přátelství, které nepotřebuje mnoho slov. Takové naše přátelství se Sovětským svazem je spečetěné krví vojáků a občanů Československa i Sovětského svazu ve velké vlastenecké válce. A já jsem jenom rád, že jsme ho znovu potvrdili a pozvedli, jak se říká, do kosmických výšek tímto naším společným letem. Pro mě bylo, je a zůstává přátelství se sovětskými lidmi na prvním místě mého žebříčku hodnot. Vladimír Šatalov, Jurij Romanenko, Georgij Grečko a Alexej Gubarev strávili u nás 7 dní. Skoro rovnaký čas ako Alexej Gubarev a Vladimír Remek na obežnej dráhe. Loučí se poprvé za dlouhé měsíce společné přípravy, společného letu i společné návštěvy ve vlasti prvního československého kosmonauta. A skutečné přátelství, jak řekl major Remek, nepotřebuje mnoho slov.